No, mi jaký kolíme, podívej, co jsem dostal. Tam bylo napsaný zelená a dostal jsem tohle. Zelená je mě prlila. Takže přátelé, ještě dáme přídaveček, abyste řekli, že jsme svině. Tak my nasadíme píseň z našeho předposledního CD, přátelé. Je to z filmu s Vojtou Kotkem, to určitě znáte. Úplně nový díl. Hrafťáci, jo, podvraťáci, a teď se jmenuje Čuráci, je to u nás. Strašně sexy film, já hraju hlavní roli. Bude jsem chlapskou lemá, jo, ale bohužel nemůžu moc sebou. Přátelé, další píseň se jmenuje Mně stačí pít. To je to pro všechny místní pankáče.